byla Češka. A učila po rusky. Jo, ale byla to Češka. Jo. V klesu jsme mluvili po rusky a za Děrnou jsme mluvili po česky. A třeba s ní jste nemluvili česky, když to nebyla výuka? No, proč ne? Na podmínky takhle. S ní česky. S ní taky česky. А у ней был братр, když tady byli Němci, zašli, a on попал в лагерь, a jeho rozstříleli, že je Jevrej. A on nebyl. Ne, on byl Čech. Aha. Tak, a vy jste začala chodit taky do ruské školy? Ne, já jsem Chodíme později. k jednotlivým Čechům, něco se vyptáváme. Tak něco vyptáváme. Ale takové drobky, které se takhle všechny dohromady spojí. Tak jo. Ještě si pustíme jednu ukázku. My jsme... Drahomír byl. Drahomír se mu říkal. Tomu bratrovi, jo? Když jsme nahrávali, já doufám, že bude dobře slyšet, žila tady v Hejduku paní Miloslava Králová, říkám to správně, Králu, která nějak v lednu tohoto roku, v januári, umřela a ona taky vzpomínala na toho prvního českého učitele, tak my jsme to nahrávali. Ještě si poslechněte, tady paní, který říkáte Míra Král nebo Míra Králu. Znali jste to? Ona byla Maršu. Maršu, jo. Aha. Ona zemřela. Tak ona chodila... Ne. Tak ona chodila, moment, já to musím... Emila. Miloslava byla. Maršu. Ona byla sama starší. A potom byla Maňa, potom byl... Ne, ona měla starší sestru, která chodila k České. Ну, Милослава была, потом Маня. Tam byly... A potom byl bratr. Ona nebyla starší. Jo, да, Марš. A Маня je žila na Metodicku. Marie. Ta Marie chodila právě do české školy. A teda Emila, ona byla malička. Maminka chodila do práce, neměla jí s kým nechat. Tak ona chodila a pak se vzpomínala, že pan Červený vždycky dal jablíčka a ona se s nima hrála, klidně, než byla výuka. Дедушка рисовал там незаконно рожденный перевод на русский язык это незаконно рожденный ребенок. Это я хорошо помню, потому что я это... Ty parchan. Ты пархан, да. Тут были такая привычка. Ну, вроде как плохой ребенок. Зелені, а червоні точечки так відкоряє, нігде не засолені. А Крістя спить? To přišli vezli. Ještě potom bude. Byl to jediný učitel. Все учили, моя сестра старшая, на родине, а мы все учили у нас. Это было прекрасно. Так, když jsem odešla s Víkem na vokál, a já jsem dostala doma se sestrou. No kam? I jiná jde do školy. I ona se bojí mě nechat doma. A on Červený mě dal papírek, aby se rysovala, ty jablíčka. Все. Я ho vždycky prosím.
Было довольно тихо слышно, и не знаю, кто-нибудь что-нибудь разобрал? Разобрали? А тогда, может быть, перескажете для тех, кто кто, ну, это, кто может пересказать для тех, кто как бы не по-чешски не понимает и плохо было слышно? Ну, сначала мы немножко не скажем. Я скажу, а что говорили? В общем, говорили, что она была маленькая, да, постарше, а еще была меньшая сестра. Вот, а мама ходила на рынок, продавала молоко. Вот, и она оставалась с этой с меньшей девочкой, а пан учитель ей всегда давал рисовать, чтобы она чем-то занималась, чтобы она там яблочки рисовала, там, ну, вот в таком стиле. Да. Давала задание. Фактически так, только есть немножко тут одна ошибка фактическая. Наоборот, сестра ее была старше. Ну, старше, вот она говорит, И я она старше, ходила, я смотрела маленькую сестричку. Ее сестра была старшая, Да. ходила в И- школу. А Я- мама носила в город молоко. А тетя Миля была маленькая, и старшая сестра ее брала с собой. А учитель ей давал листочек, чтобы она рисовала, и яблочки, чтобы она ими играла. Вот Я это прочту, начало я вот- немножко, мы тут разговаривали. и про Я вот дело. расшифровал эту запись, я прочту. Был tady učitel červený, я прочту так, как она говорит. Červený měl фамилии, ну мы уже знаем, как это, так сказать, на правильном современном языке фамилия je příjmení. Она говорит, Čech, byl tady dlouho, oni se učili, ага, она говорит, oni se učili. Это очень интересно, кстати, она говорит, был tady dlouho, но это как нормально на любом чешском языке. А дальше она говорит, oni se учили. Ну или ше, она произносит ше, напишем здесь же. Они се учили, и дальше она прерывается. Вот. Ну это она говорит так, как здесь говорят. А если бы мы захотели это вот так вот мы написать, и скажем так, в письменном виде, это куда-то там послать, там, я не знаю, в газету в какую-нибудь современную чешскую мы не можем. Что тут надо исправить, чтобы получилось хорошее, что как сказать нормально на современном чешском языке, они учились здесь. Что тут надо сделать с этим? Вониш, это я спрашиваю больше молодежь, которая начинает изучать. Убрать, конечно, да. Интересно и же убрать, да? Интересно, что здесь говорят то они, то они. Это как раз особенность как раз южно-чешская, что не так повсеместно употребляется это в. Иногда и говорят и они. Же убрать это частица. Тоже, кстати, южно-чешская. Вот они се учили. Теперь, ну, конечно, это смотря кто. Это получилось, что они какие-нибудь ученики. Как будет ученик? Жак. А ученики? Жацы. Жацы се учили. А если скажем, дети, то тогда вот это вот не годится. А что тут надо написать? Ага, да. Ну, тут в произношении это не будет различаться никак. Жацы се учили, дети се учили. Это мы в современном чешском языке только пишем по-разному, да? Произношение лей одинаково. Но тем не менее, вот считается, что если мужского рода, одушевленные ученики, вот так вот жацы учили, такое и напишем, да? А если нет, то здесь не важно, что и. Тут может быть, я не знаю, там голки се учили, вот напишем голки. Голки се учили, вот будет такое и как здесь. Так,
Они же учили. Моя сестра je starší náhodně, говорит она. Моя сестра je старше náhodně. В современном чешском языке не на. Моя сестра старше меня намного, да? Но в современном чешском не нагодня, а как? Огодня. Ага. Огодня. Так. Она se учила у ней, здесь все, кроме вона, здесь все в общем в порядке. Он мне такие пекные ябка дал. Девочка. Он мне, пишу я, пекные ябка дал. Переделаем это на такой правильный, как бы мы бы должны были написать. Он не мне, а Лида потянет. не мне. Здесь все говорят мне, но как бы в таком хорошем правильном чешском языке. Ми, не ябка, а яблоко. А сюда, конечно, не пекный, а окончание должно быть такое же, только долгое. Пекна. Он мне дал пекна яблоко. Это очень такой правильный, хороший, возвышенный язык. Хочется привстать, раскланяться. Он мне дал пекна яблоко. Ну, конечно, народ говорит, он мне дал пекна яблоко, так как я она сказала. Так, я. Když jsem, дальше она говорит, маменька шла с млíkem na bazar, maminka šla s mlíkem na bazar a já jsem zůstala doma se sestrou. S mlíkem, как на хорошем чешском, с мlékem, na bazar, na trh, ano, zůstala. Já jsem zůstala дома со сестрой. Здесь все хорошо и все правильно с точки зрения вот речи здешней, да? Но если бы мы стали это писать, то мы бы должны были написать не «завостала», а что? «Заустала». «Заустала». Дома со сестрой, здесь все очень хорошо. Ну кам, ну тут, ну такое русское, ну кам. И вот дальше. И jí jdu do školy, и ona se bojí mě nechat doma. И jí jdu do školy, говорит paní Králova, и она se bojí mě nechat дома. И, то есть эта фраза построена в общем, почти по-русски. И ей надо в школу, и она боится оставить меня, дома. Давайте это скажем или напишем. Ей надо в школу. Как будет надо, кроме вот этого русского слова надо? Она потребует до школы, а лучше не потребует. Еще одно слово есть, которое здесь говорят только не муси, да, здесь говорят муши скорее. Это да, она муси до школы. До школы. До школы. Боится мне нехать дома. Это в общем нормально. Ага. А вон червеный мне дал папирек, aby jsem rysovala ty jablečka и все. Маловать, не рисовать, не, aby jsem, тут она говорит, aby jsem rysovala. Ага, malovala. Abych.
Ага. Ну вот видите, мы в общем построили Красиво спишь. из вот такого естественного, нормального, очень хорошего рассказа, коротенького, о том, как Таня Кралова приходила в школу. Она это рассказала так, как говорят здесь, по-своему. Мы это переделали так, что хоть сейчас можно посылать в газету или, я не знаю куда, в книжку публиковать, чтобы люди прочли, чтобы они не пугались таких каких-то странностей. Вот, это мы построили с вами несколько хороших таких правильных литературных фраз. Так что этот чешский язык, он и тогда существовал, и здесь тоже, в двух как бы видах. Да? Одно это как люди говорят, а другое это как пишут, как положено. И, конечно, пан Червеный здесь, когда начинал преподавать, он учил писать как положено. Вот. Ну вот мы попытались это немножко реконструировать. Давайте попросим теперь вот после такой реконструкции попросíme, vy nás trošku rušíte, takže za trest musíte povídat teď. Nebo vy, nebo paní Plegrová, jak jste začali chodit do školy vy? Chodili jste sem do školy? Já jsem chodila, Jo. ne, no do české ne. Dále do ruské, ale od kterého roku? 4 klasy jsem to 4 klasy, ale to bylo po válce už, po vojně? I do Ne, do- Do vojny, ano, do války. Ano, aha. В 41 roku já jsem končila školu Aha, na Dolině v 7 klasů. aha, И все. aha, И началась война. aha. Tak jo. A vy jste chodili později, nebo kde? Nebo vy jste mi tehdy něco povídala, jak tady u školy byl nějaký domeček, kde žili vaši, nebo někdo z vašich. Nevzpomínáte si, co to bylo? Vedle školy? Jo. Tady byla pastuška, Aha. pasáci domek. Pasáci tady žili. Клуб был. Klub, aha, On je tady ještě, jen ho aha, udělali větší. aha. Там было To byl kostel. Ne. Пастушка. Popovičů dům, to bylo Popovičů. pastuška. To je právě ten domeček, co Она je mezi сидела školou. Паниса On byl pro dva pasáky udělaný. To byl, ne, podobný, ne, to byl dům, ne, Поповичу. Чиї це Жили там? там посадки. Броник был. да, они это представили. не. Я в мусив Тоніку. A to dříve byli pasáci, To já vím, tady byli. dva pasáci tady žili. Jo, a ty jako z toho školu neměli nic svoje, to bylo Ne, jako... Dříve tam byla tam dříve škola, než se tu ta nepostavila, nebo? Až se tu ta škola postavila, kde se učili tady v Kyrilovce? V tom domečku. Byla A tadyhle byla stará škola, ne? mezi pastuškou i tuhletou novou školou. Tady bylo stavení. Aha, no. Stará škola. Potom tam žili cikáni. A předtím tam byla škola, učil Stará se tam? škola. Jo, ona byla železem krytá, taková nízká. Aha, No, potom ji někdo s ní ve время války sundal střechu všechno jo. i ono se to rozvolilo. Hm. А тут этот дом был напротив, то был дом Курбана, а там жили учителя. Ну, клуб такий був, Вот йо. напротив Пастушки там был клуб. Аверіану. Аверьяна, да. Клуб була. Школа там Курбана жили. Не, пасати жили, де б жили Попович. Поповичу жили. А що в тому клубу діло? То есть, З другої а сторони. то уже потом. Два ходи були. А, мітини то потім. Як те, вони там два жили. Ale v tom klubu byl kostel, nebo... Мітіни були А де ж той костел? To byl jiný klub, nebo jaký? А костел Потім. Potom. поставили його потім. Не, Kostel postavili ne, dřív ne. než to škola. Kostel byl
Kostel byl dřív než škola. Dřív než škola, jo. Školu končili v 10. roku někde. Aha. A kostel už byl udělený. První dom stavili kostel. Aha. První, že A postavili to kostel. železem krytý stavení, to byl, tam byla i škola, to bylo první takový. I škola byla, i klub tam byl. A co tam je, to je ještě i teď, to je? Ono je to rozvalené. Rozvalilo se. Není to už. A co tam bylo v tom klubu? Proč tam chodili? No proč chcete do klubu? Tančili tam? Tancovat? Tančili tam vaše rodiče? Vodku ještě nepili, pili jenom víno. Jo, počkejte, já jsem se chtěl ještě zeptat, vidím tady lidi z Varvarovky a z Anapy. Vy jste tam měli školu taky, tak nám něco povězte o škole ve Varvarovce třeba. Můžete? Co říct? Vy jste mi to ukazovala. No, ona ještě stojí, Aha. ta škola, co Aha. byla ve Varárovce. A kde to bylo? Kdy ji postavili? Postavili ji, když přijeli Češi, postavili kostel, školu a potom už sobě domy strojili. Aha. A v té škole? Už je 100 let. Škola. Taky 100 let. Tak vidíte, my tady slavíme 100 let tady té škole, ale tam v kterém roce to No nevíte. jenže pozже, než Aha. v Kirovce. Později. Aha. Příští No rok? už, da, už 100 let. A tam byl český učitel taky? Byl Vaniševský. A počkejte, to byla ve Varvarovce škola zvlášť a v Pavlovce zvlášť? Protože Ne, z Pavlovce chodili? z Pavlovky chodili do Varvarovky, ale v Pavlovce byl prý učitel Jiramnický. No možná i tam byl, nevím. Já jsem tam ještě nežila. No, no ale třeba vaši rodiče, prarodiče vyprávěli. A než je Varvarovce kostel. Byl klub, No byl. byl, значит, костел, потом оккупация была, уделали православным храм с ним, всё. А потом, když už переворот был, и снова красный, снова был червеный, снова был клуб. Tak toto, kde klub teď stojí, tam byl Да, kostel. развалили его вот во время перестройки. Ну а школа еще стоит. Ale už ne jako škola. Už ne jako škola, to neslouží jako škola. Да. A co tam je teď? Nic, продаvaj to, с рук в руки. Купила його директор хлібозаводу Драгалова. І так він все стоїть, замурований, закритий і все. Ну, там міцний. Розбивають. Вокна там розбили, там ніц. Tak jo, tak chcete ještě něco k tomu, k tématu škola, školství, něco říct? Jo. Tomuhle stavení už je 100 let. No, to jsme, vy jste přišel později, budete potrestáni. Vy už jste hodinu skončili. Jo, tím bychom skončili, protože to dál můžeme pokračovat ve vzpomínkách. Takže děláme zvoneček na krátkou přestávku. A já mám radostnou zprávu. Pan Klučár z velvyslanectví. Já vám představím naše hosté, kteří přijeli k nám na Dny české kultury. To je pan Klučár, Martin Klučár z velvyslanectví, z posolstva. A pan Jan Machonin, který představuje Český centr v Moskvě. A my jim dáme slovo a oni mají pro jednu našu krajanku moc krásnou zprávu. Tak já myslím, my vám to dovolíme. Pro druhou taky, ale nepředáme ještě diplom, ještě ocenění tam. Ne, to nejsou diplom. Jo, to je. To jde o výuku a jde o výuku češtiny. Já řeknu, že my teď jako český klub, my dostáváme stipendia od české školy, od České republiky. A naši krajany mají možnost učit češtinu v České republice na kurze v Dobrušce, na metodickém kurzu a třeba na semestrálních pobytech
jeden semestr nebo 2 semestry. Tak nám pan Klučár přivez pěknou zprávu pro jednu naši krajanku, která se rozhodla, že pojede učit češtinu do Čech a učit se. Ne, neučit, zatím neučit. Děkuji. A potom až bude i učit. Já jenom děkuji za slovo, děkuji vám jednak za přivítání, jednak za možnost tady být s vámi. Já si dovolím říct, že je to něco, co se vůbec nedalo čekat. Jsem moc rád, že jsme měli možnost vás vidět, že jsme mohli vidět hodinu češtiny s vámi a že jste společně s námi zavzpomínali na to, jak to tady kdysi vypadalo. Je to neuvěřitelné, co tady se dneska ještě pořád dochovalo z české komunity a já myslím, že musíme udělat všechno pro to, abychom dokázali pro vás zajistit takové podmínky, aby nadále čeština a česká kultura tady mohla dál přežívat. A nejenom přežívat, ale vzkvétat společně s vašimi dětmi. To, že dneska tady můžu předat potvrzení o přijetí pro Marii Kopervas, je jenom jedna... Rád řekl, že to není jenom pro krajany odsud, ale že to je pro krajany z celého světa. Čili tenhle ten kurz, letní kurz českého jazyka vám otevírá přátelství po celém světě, protože tam budou Američané, budou tam Kanaďané, z Jižní Ameriky, Češi a tak dále. Bude tam spousta lidí z celého světa a budete se postupně asi prokousávat tou češtinou, která vůbec není jednoduchá. Pan docent vás tu trápil, strašně vás tady dneska trápil, protože čeština je strašně těžký jazyk. Nic si z toho nedělejte. Děti v české škole se učí 4 až 5 let, aby se naučili pořádně česky. 4 až 5 let. Po těch 4 až 5 letech to někteří neumí. Takže pořád dělají chyby. A když se podíváte na naše politiky, když se podíváte na lidi v úřadech, děláme chyby všichni. Ta čeština je strašně těžká. Nevím, proč jsme si tak těžko udělali, ale je to krásná řeč, kterou jsem rád, že se učíte dál. Čili, paní Hruško, tady máte. Jsem rád, že to vyšlo. Já ještě přidám slovo Hanzovi, jestli můžu, ať vás nedržíme. Děkuji ještě jednou. No, z toho máme taky velkou radost. To je fantastická věc, myslím. To pojedete poprvé? Poprvé pojedete? Nikdy jsem nebyla nikdy. No tak to je. Gratulujeme. Který se teprve vrátil, on tam byl ze semestrálního pobytu tady můžeme máme. se ho zeptat na jeho zážitky. No, Kostě. No. Tak dáme slovo nejdřív Kostřovi? No. Tak, prosím. Určitě, když už jsme určitě. No, Děkuju tak. všem, že já tam byl. Líbilo se vám to tam? Mně se tam moc líbilo. Ještě спасибо за то, что как бы, за поддержку моральную, особенно. Tak já vám jenom řeknu, kde pracuju. My máme v Moskvě taky takový malý klub, říkáme mu České centrum. Není to velký klub, není o moc velký než váš klub tady v Krylovce. A snažíme se tam Rusům představit trochu českou kulturu. Takže promítáme české filmy, pořádáme české výstavy, zveme české zpěváky a potom poprosíme nějaké kino, aby ten film promítlo, nějakou galerii, aby toho českého výtvarníka vystavilo. Schromáždí se Moskvané a prohlížejí si tedy tu českou kulturu a účelem toho je, aby se tedy Moskvané a Rusové dozvěděli, jak to u nás v Čechách chodí. Takže tím se zabývá to naše centrum. To jenom krátce. Teď jsem vám chtěl k tomu tématu škola říct takovou drobnost. Tady to jsou Čechy, ale když se narodil můj dědeček, František, tak to byla ještě rakousko-uherská monarchie. Tady bylo Rakousko, ty Uhry. A dědeček vystudoval na učitele. Můj dědeček byl učitel základní školy.